To je mi ale nepříjemné. Už nemůžete psát komentíky, vidíte? No jo, to už se občas stává. Jenomže já tady na kanále nechci mít žádné takové děti. Opravdu ne. Abyste nepřiznali chybu. Přidávali se k Boris Army a kradli účty. Ne. Nic pro mě, dámy a pánové. Já jsem frajer. Já jsem tady na YouTube všemohoucí. Já si můžu dovolit de facto úplně všechno. A nikdo mi nic říct nemůže. Teda samozřejmě v rámci možnosti OK, ale to teď předbíhám. Jednalo se prostě o to, že Boris Army už mi celkem začíná lézt krkem, i když to není úplně moje záležitost. Kdybych fakt byl úplně férovej, tak si řeknu, že dobré, věříte si to sami, tohle vůbec můj problém není, OK? Ale já takový nejsem, já se snažím kanálům pomoct, takže proto jsem se rozhodl za tímhletím celým udělat jednu jednorázovou tečku a nic více k tomuto už nevracet a ukončit tuhletu směšnou válku. Dámy a pánové, jedná se o kauzu Boris Army a Radim Show. Prosím, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože tohle bude velký nářez. Mý jméno je Frajer. Vy, kteří už jste trošičku v téhleté praxi lepší, tak určitě víte, že jsem na to už dělal tohleto videjko, které vlastně rozebíralo celou tuhletu kauzu, celkem mají do detailu. Kistiny, kteří víte, tak já mám kontaktů opravdu hodně a nedělá mi problém si takhle lusknout a poslat to komukoliv na ověření. V tuto chvíli jsou veškeré materiály u kamaráda, který samozřejmě dělá u policie České republiky, který to přezkoumává, a jeho verdikt byl následující. Obě strany se dopustily porušení zákonu o krádeži a vydírání. Jedná se o zákony paragrafu 205 krádež číslo 40 2009 sbírky trestní zákoník a zákonu dle paragrafu 175 vydírání číslo 40 2009 sbírky trestní zákoník. Poškozený má nárok na podání stížnosti na policii České republiky a to v souladu se zákony v ústavě České republiky. Takže jak jistě můžete Boris Army poznat, není to tak jednoduché, že? A navíc je velice smutné, že vy sice za to můžete píkat maximálně tak polepšenou, ale kdo za to bude nést opravdu velkou zodpovědnost, protože vás také vychoval, jsou vaši rodiče a těm se zrovna dvakrát nemusí líbit to, co tady děláte. A nejhorší je, že ty důkazy máme všichni k dispozici, takže je kdykoliv můžeme ukázat. A co je úplně nejlepší? Nějaké ty photoshopy, které už jsem viděl, jak jste to všechno chtěli otočit proti Radimovi. Dobrá snaha, chlapci, ale nevyšlo vám to, protože co můžete změnit je podoba, ale ne datum vytvoření. A už vůbec ne adresu odeslání. Ubohost. Velká ubohost. A vaše slabina, vy jste velké děti za obrazovkama, kteří prostě jo, jsme borci. Ale kdybych tam teď osobně napráskal, tak se takhle malincí. Totálko. Takže si tu nehrajte na žádné bohy, kamarádi, protože aby vám ještě nezaklepala policie České republiky na dveře u vás doma. Jo, není radno si prostě nějakým způsobem dělat srandu z ostatních, nedej bože, vydírat a podobně, protože si zavazujete na velkém problému. Každopádně, abyste celkově věděli, o co jde a kdo mi tady psal tak stupidní komentáře, které jsem já musel ještě osobně chodit a opravovat je českým jazykem. Tak vám tady pustím takový malinký úryvek přímo originálu neseditovaného, který vám tohle celé asi objasní. Bude to úryvek asi 2 minutek, já vám to tady schválně nechám běžet a udělejte si o tom obrázek sami. Let's go! Na to. Ale tak jako dislike můžu dát svobodně, tak to může dát každý. Jasné, já jim to neberu, ale prostě když není důvod dávat dislike, když to jsou prostě jenom názory, které prostě chci říct, tak jako to není důvod, aby prostě jste mi třeba zahackovali účet nebo prostě něco takového. Tohle je prostě trestný čin. Uvědomujete si to, že jo? A to jak nadáváte ty vole lidem do komentářů, že mají své názory, to vám přijde normální, nebo já nevím, jak si tak to představujete. Jako to je naše věc, jako. Jo, já vím, že je to vaše věc, ale do prdele uvědomte si, že ti lidi mají svoje názory a každý může mít svůj názor a ne, že jim tam... No, tak stejně každý může dát dislike. No, ano, to může, ale přece jim nebudete nadávat za to, jaký má jít názor. Já jsem se díval do komentářů u Cool Borise, že tam prostě někdo řekl jen svůj názor, co si myslí, a
Prostě hnedka jste odpověděli, že jsou debilí, že jsou kokoti a podobně. Přijde vám... Dobře jsou, kámo, ty seš ten... A ne, řekněme, přijde vám to normálně. Mám content, thank you za content. Ty to točíš? Ne. Tak proč říkáš thank you za content? Nevím. Protože teď budu reagovat na jednoho hajzla. Asi měsíc točím nějaký video u mě. A... Dva, tři, asi pět. A myslíš jako mě nebo někdo jiný? No já tebe nemyslím, to je jiný hajzl. No a co na mě všechno máte teda, když už jsme u toho? No, fake reakce, mluvení jak Babiš, otrovování nejfejka. No, mohli jste to vidět, prostě jako, k tomu asi není co říct, prostě malé děti, které si hrajou na velké svalnaté, prostě typky, ale jak říkám, kdyby se tam osobně naprášili, tak jsou takhle malinci. Ale tak už to prostě bývá, já už prostě asi takhle nemám problém jít prostě na tu policii, ale jak říkám, tohle už je čistě na Radimovi, takže Radime, pokud tohle neustane ani po tomhle videu, pak už není co, na co čekat, prostě běž na policii České republiky a začni to řešit. Kdyby to bylo jen nějaké popichovky, dobré, ale když už tě vydírají o pětistovku a podobně a snaží se ti nacpat léč a všechno otočí proti tobě, jako nezlob se, ale já osobně už bych na té policii byl asi dávno. Běž tam a neváhej, určitě. To je jediné řešení pro nás všechny. Já už prostě takhle k tomu nemám co říct, já už prostě tuhle linii ukončuji, protože to očividně nemá smysl, prostě proti dětem to celkově nemá žádný smysl. A navíc vy správně porušujete i zásady YouTube komunity, pokud vám není 13 let a jste tady na YouTube, tak pokud nemáte přímo YouTube Kids, tak tady nemáte co dělat. A vy, už jenom tím, že vám je 7-8 roku plus minus, co jsem si tak zjišťoval, tak porušili jste právě zásady YouTube, je vám to jasné a nemáte tady tím pádem co dělat. Tímhle se samozřejmě policie bude zabývat také, že jste na platformě, na které správně vůbec nemáte co dělat. Máš problém, bohužel. Teď se vrátím asi k té nejvíce žádané otázce, která vaše parta mi tady pokládala pod videem, škoda, že už si to nikdo přečíst nemůže, aspoň doufám. Tak je to, kolik kanálů teda bylo napadených, že tam tvrdím, že spousta, že znáte maximálně jedno a to je radím. Já vzhledem k GDPR nemůžu úplně říct ty kanály, i když tam měli skrytou identitu, i když ne, bez jejich souhlasu prostě nemůžu. Ale jednalo se kanály, cca do 5000 odběratelů víc neměli, tuším, že asi nejvíc hacknutý měl nějakých 4500, tuším jak tak. Většina z těch kanálů už stejně neexistuje, protože ostatní to prostě vzdali. A jedná se o to, že většinou se jednalo o ukradené účty, které naštěstí byly získány zpět, protože ti lidé to prostě řešili. A kdybych já měl na svém kanále zhruba 3000 odběratelů a najednou by mi někdo účet odcizil, taky bych to očividně řešil. Jo? A řešil bych to opravdu tou policií. Já bych nešel prostě, že hele, vraťte mi to, jo, žádnou 500 nám nepošlu, ale vraťte mi ten účet. Ne, žádné takové. Neexistuje, prostě rovnou bych šel na policii České republiky. Easy. Já se třeba s tímhletím nemazlím. Jako, co vám k tomu mám víc říct? Bylo napadeno prostě spousta účtů, já si všechna jména nepamatuju, protože ty účty nebyly ukradnuty včera, nebyly ukradnuty předevčírem, to už je pár let zpátky. A během těch let se stalo tolik věcí, že to prostě nejde si zapamatovat ty jednotlivce. Opravdu ne. Jo, můžem si to takhle říct, je to srozumitelné, děkuji. Takže tohle by bylo k dnešnímu videu očividně všechno. Já už nemám co dál prostě dodat. Mě samotného se to netýká, já jsem prostě reakční kanál, který na tohle udělal akorát názor a snažím se prostě pomoct ostatním kanálům, protože nechci, aby tak dopadli. To je vše. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík. Chromebodies a admiti budou automaticky banováni, děkuji moc. No a budu se na vás těšit opět v dalším videu, a to ve čtvrtek, takže se mějte lidi a ve zdraví. Čus.